Nyní si vyberete, jaká konkrétní videa chcete editovat. A označíte je tak, že kliknete na malé kolečko v pravém horním rohu. Jakmile budete mít označené všechny klipy, kliknete vpravo dole na tlačítko Přidat. Přidaný text vidíme dole pod videem. Můžeme ho zkracovat táhnutím stejně jako samotné video. Můžete si tak nastavit například, že text bude vidět pouze první 2 sekundy videa. Kliknete na animovat, vyberete si, co se vám líbí. Při stahování pozor, dáte GIF, ne PNG a opět zaškrtnete průhledné pozadí. Uložíte si soubor do mobilu, pak kliknete na bílé plus a vyberete si z fotek uložený text. Přidáte a vidíte, že se text zobrazil mezi hlavními klipy, což nechceme. Takže si označíme daný text a dáme překrytí. Tím se nám dostane pod hlavní klipy a potom jenom si ho přesuneme tam, kde ho chceme ve videu mít. Pokud chci, aby se klip plynule přiblížil a pak zase oddálil, označím si daný klip, kliknu na keyframe, což je znak kosočtverce nad časovou osou. Česky, jak jsem říkala, se tomu říká klíčování. A vy takto určíte, kdy má přiblížení začínat. A pak pouze posunete prstem po časové ose a klip pomocí 2 prstů zvětšíte neboli přiblížíte a vidíte, že automaticky se na časovou osu přidá další keyframe. Teď, když přejdu zase zpátky na začátek a video pustím, vidíte, jak plynule se video přiblížilo. Stejně to funguje při oddálení. V momentu, kdy má animace začínat, tak video přiblížíte pomocí 2 prstů a dáte keyframe a pak se posunete na časové ose a tam, kde má animace skončit, tak video oddálíte a opět automaticky samo na časovou osu se přidá keyframe a je to krásně plynulé. Ukážeme si oblíbený efekt zmizení. Na časové ose mám 2 klipy. Jeden s prázdným pozadím a jeden, jak projdu kolem lampy. U druhého klipu kliknu na překrytí. Podržím prstem druhý klip a dám jej pod hlavní první klip. Pak kliknu na masku a dám vodorovné. Žlutou linii nastavím přímo na lampu a vidíte, že teď, když video pustím, vznikne z toho efekt zmizení. Stejně budete postupovat, když se budete chtít ve videu naklonovat. Na časovou osu vložím 2 klipy, druhý dám jako překrytí, dám masku a vodorovné a zase s maskou můžete libovolně posouvat. A to, jak vytvořit takto kolečko, ve kterém osoba něco povídá, vysvětluje. Vložíme si na časovou osu klip, ve kterém osoba něco říká. Skvělou funkcí je redukce šumu. Označíte si daný klip a kliknete na redukce šumu. Zde posunete kolečko doprava, kliknete na fajfku a je to. Vidíte, že v záložce vedle upravit se nachází vlevo filtry. Když na to klikneme, tak je zde mnoho filtrů, které okamžitě změní barvy ve videu a posuvníkem dole lze nastavit intenzitu daného filtru. Opět, potažením prstu doleva se nám zobrazí mnoho složek s filtry na různá témata. Jakmile si filtr vyberete, kliknete na fajfku vpravo a filtr se nahraje do celého klipu.